Lekce šestá, přesně naopak. Marek od 7. kapitoly 1. verše po 8. kapitolu 21. verš. Kazatel dr. Roy Ford, sbor Sacramento Central Church. Překlad do českého jazyka Vlasta Hitzgerová. Požehnanou sobotu. Vítejte ve sboru církve adventistů 7. dne Sacramento Central Church. Máme radost, že jste tady v modlitevně nebo se na nás díváte, abychom spolu uctívali Pána Boha a studovali jeho slovo. Dnes nás čeká velmi zajímavá lekce. Pomodleme se. Náš drahý Otče v nebesích, děkujeme ti, že můžeme k tobě přijít a učit se u tvých nohou. Kéž nejsme jenom posluchači, ale i podle tvého slova jednáme. Vyučuj nás, ať už se nacházíme kdekoliv na světě. Dotkni se nás, prosím, našich srdcí, abychom se měnili k tvému obrazu, aby druzí viděli a poznali, že jsme byli s Ježíšem. O to tě prosíme v Ježíšově jménu. Amen. Dnešní studium vychází především z kapitol 7. a 8. Markova evangelia. Přečtěme si základní verš. Český studijní překlad Marek 7. kapitola, verš 15. Nic, co je vně člověka a vchází do něho, ho nemůže znečistit, ale co z člověka vychází, to je to, co ho znečišťuje. Tato slova vyslovil Ježíš, když na něj útočili a obviňovali ho. Markova kniha je skutečně akční. Pořád se tam něco děje a Ježíš je stále terčem útoku. Teď byl z něčeho obviněn a tak odpovídá. Marek 7. kapitola 15. verš. Nic, co je vně člověka a vchází do něho, ho nemůže znečistit, ale co z člověka vychází, to je to, co ho znečišťuje. V části na sobotu odpoledne se píše: Tento týden budeme v Evangeliu podle Marka studovat 7. kapitolu a první polovinu 8. kapitoly. Na začátku 7. kapitoly Ježíš vyvolává spor svým odmítnutím náboženské tradice. Dělá to však způsobem, který je významný i pro dnešní křesťanský život. Mnohokrát se stává, že jsme velmi zaujati náboženskými tradicemi, a to až do takové míry, že ztrácíme ze zřetele Ježíše. Jsme uchváceni formou. V Biblii je psáno, že se tváříme jako zbožní, ale svým jednáním to popíráme. A v lekci čteme. Ježíš pak předkládá rébus, který otevírá dveře pro hluboké pochopení podstaty víry. Víra je podstatou našeho dnešního studia a je opravdu i podstatou křesťanského života. Přejdeme k části na neděli. Neděle, lidské tradice a boží příkazy. Přečtěme si z Marka 7. kapitoly od 1. po 13. verš. Marek 7. kapitola od 1. verše. Shromáždili se k němu farizeové. Je úžasné, že u Marka a vlastně ve všech evangeliích farizeové neustále číhají na Ježíše a útočí na něj. Shromáždili se k němu farizeové a někteří z učitelů zákona, kteří přišli z Jeruzaléma a uviděli některé z jeho učedníků, že jedí chleby nečistýma, to jest neomytýma rukama. Farizeové a všichni Židé držíce tradici starších totiž nejedí, dokud si k zápěsti neumíjí ruce. Když přijdou z tržiště, nejedí, jestliže se neomyjí. A je ještě mnoho jiného, co převzali a drží.
omývání poháru, džbánu, měděných nádob a lehátek. Farizeové a učitelé zákona se ho ptali: proč tvoji učedníci nežijí podle tradice starších, ale jedí chléb nečistýma rukama? On jim však řekl: dobře prorokoval Izajáš o vás, pokrytcích, jak je napsáno, tento lid mne ctí rty, ale jejich srdce je ode mne velmi daleko. Márně mne však uctívají, vyučujíce nauky, jež jsou jen lidskými příkazy. A opustili jste přikázání Boží a držíte tradici lidí. A říkal jim: krásně odmítáte přikázání Boží, abyste zachovali svou tradici. Vždyť Mojžíš řekl: cti svého otce a svou matku, a kdo zlořečí otci nebo matce, ať zemře. Vy však říkáte: řekne-li člověk otci nebo matce, to z mého majetku, co by ti mohlo pomoci, je korbán, to jest dar určený Bohu, již mu nedovolujete nic učinit pro jeho otce nebo jeho matku. Rušíte Boží slovo svou tradici, kterou jste předali, a takových podobných věcí činíte mnoho. To jsou opravdu mocná slova. Marek si nebere servítky a opakuje Ježíšova slova tak, jak je skutečně Ježíš řekl. Farizeové a zákonníci stále kritizovali Ježíše anebo jeho učedníky, což znamená, že vlastně kritizovali Ježíše. Protože říkali: Ježíšovi učedníci porušují všechna pravidla. A stejně tak i Ježíš sám porušuje pravidla. Jíst celníky a hříšníky, trhají klasy obilí v sobotu. A teď si sedli k jídlu a neumyli si ruce a jeho učedníci jedí nečistýma rukama. Kolik z vás si myslí, že je důležité umyt si ruce před tím, než začnete jíst? Já si myslím, že to důležité je. Ale tady se jednalo o úplně jiný druh umývání. Zahrnovalo to mnoho věcí, které nemají nic společného s hygienou, ale s tradicí. Jak dlouho vám trvá umýt si ruce před jídlem? Je to jen chvilka, avšak pro Židy to byl složitý obřad různých postupů a gest, aby ukázali, že jsou jiní než ostatní lidé. S tím ale Ježíš Kristus nesouhlasil. Říkal: tak vy tedy říkáte, že já a moji učedníci si nemyjeme ruce? Dodržujete tradice a učení jako Boží přikázání. Dáváte stranou má přikázání a mou vůli kvůli své tradici. Nenasledujete Pána Boha, protože kdybyste ho následovali, tak byste se nevěnovali takovým maličkostem. Záleželo by vám více na Božím díle. Ve všem, co Ježíš řekl farizeům, zákonníkům a vůdcům, projevoval svou lásku. Oni obviňovali Ježíše, že je liberál, zatímco oni byli konzervativci, kteří vystudovali vysokou školu. A Ježíš jim řekl: nevíte, co říkáte. Dobře prorokoval Izajáš o vás, pokrytcích, jak je napsáno, tento lid mne ctí rty, ale jejich srdce je ode mne velmi daleko. A to je velice vážné. Jak byste se cítili, kdybyste v sobotu ráno přišli do sboru a někdo vám řekl, že vaše uctívání není správné nebo že je dokonce zbytečné? A právě to jim řekl Ježíš, protože uctívání není o vnější podobě. Je totiž psáno, že Bůh se dívá na srdce. Vnější zdání není k ničemu. Lidé se však dívají na druhé, jak vypadají navenek a co dělají, a porovnávají se s nimi. Ježíš se však dívá na důvod,
proč něco děláme. Chtěl, aby uznali, že se zabývají tím, co není důležité. V Ježíšově době se diskutovalo o rituální čistotě. To je zajímavé. Pán Bůh jim dal zákon o čistotě v Levitiku. Oni z něj však udělali něco, čím neměl nikdy být. Udělali ho velkým břemenem pro lidi. Na to si musíme dávat pozor i v Boží církvi dnes. A dole v aplikaci je otázka. Držíš se i ty nějakých tradic, které by mohly být v rozporu se zásadami Božího zákona? Mohlo by se to stát? Na to si musíme dávat pozor. Do Božího domu přijdou noví lidé, vyučují se Bibli a nakonec jsou pokřtěni a rostou ve víře. Avšak my bychom je mohli zavalit tradicemi a těžkými břemeny. Dáváme na první místo lidské zvyky a nikoliv Boží přikázání. Pondělí. Čisté ruce nebo čisté srdce? Budeme dál pokračovat ve čtení 7. kapitoly. Marek 7. kapitola od 14. po 19. verš. Ježíš opět k sobě zavolal zástup a řekl jim: Poslyšte mne všichni a pochopte. Nic, co je vně člověka a vchází do něho, ho nemůže znečistit, ale co z člověka vychází, to je to, co ho znečišťuje. Má-li kdo uši k slyšení, ať poslouchá. A když od zástupu vešel do domu, ptali se ho jeho učedníci na to podobenství. Řekl jim: I vy jste nechápaví. Nerozumíte, že vše, co zvnějšku vchází do člověka, ho nemůže znečistit, protože nevchází do jeho srdce, ale do břicha a vychází do záchodu? Tak prohlásil za čisté všechny pokrmy. Říkal však: To, co z člověka vychází, to člověka znečišťuje. Neboť zevnitř ze srdce lidí vycházejí zlé myšlenky, smilstva, krádeže, vraždy, cizoložství, hrabivost, špatnost, lest, bezúzdnost, závist, urážky, pýcha, pošetilost. Ježíš se jim snažil sdělit a chtěl, aby pochopili, že Bůh se dívá na srdce a záleží mu na tom, aby srdce bylo čisté. Říká: Roztrhněte svá srdce a ne svůj oděv. U Matouše Ježíš nazval takové lidi, kteří roztrhli spíše svůj oděv než srdce, pokrytci, slepými vůdci a obílenými hroby. To jsou velmi tvrdá slova. To bychom do Ježíše nikdy neřekli, že by něco takového vyslovilo. Musíme však uznat, že my takové věci nemůžeme nikomu říct, protože jsme stejní jako kdokoliv jiný a zasloužíme si pokárání. Jediný, kdo má moc, autoritu a čisté srdce, aby to mohl říct, je Ježíš. Avšak Ježíš takové věci nikdy neříkal odsuzujícím způsobem. Ježíš Kristus je vždy zaměřen na to, aby lidi přitáhl k sobě a vykoupil je. Ježíše vždycky obklopovala Boží moc a vždycky pro něj platilo, co je psáno u Izajáše v 50. kapitole ve 4. verši. Izajáš, 50. kapitola, verš 4. Panovník Hospodin mi dal jazyk učedníků, abych uměl unaveného podpírat slovem. Řekl však i tvrdá slova, aby lidi varoval. Čím více se soustředíme na formu, tradice
a rituály, tím méně jsme spojeni s Pánem Bohem. A postupem času spojení s Bohem ztratíme úplně. Ve verši v Markovi v 7. kapitole, verš 23. je psáno. Marek, 7. kapitola, 23. verš. Všechny tyto špatnosti vycházejí zevnitř a znečišťují člověka. Proto Ježíš říká, když na něco špatného jenom myslíte a uchováváte to v srdci, dopustili jste se zlého činu, ať už je to cokoliv. Protože skutek vychází ze srdce a to člověka znečišťuje. A mimochodem, Ježíš Kristus nikdy neřekl, že máme jíst nečisté pokrmy. Ježíš ve svém slově, a věděli to i apoštolové, rozdělil jídlo na čisté a nečisté. A to udělal pro naše dobro. Bůh vždycky jedná a dělá věci v náš prospěch. A je nám položena otázka. Člověk může mít správnou věrouku, ale důležitá otázka je, komu patří jeho srdce? Jak je to v tvém případě? A to je otázka. Jako adventisté 7. dne mnohokrát, přestože občas s dobrým úmyslem, sledujeme, kdo porušuje sobotu podle naší vlastní definice. Co tento člověk dělá a co nedělá, protože my víme, jak správně se má zachovávat sobota. Oni to nevědí a tak je to musíme naučit. Vedu studium Bible a jedna mladá žena, která už byla pokřtěná, mi položila otázku. Jaký je správný způsob zachovávání soboty? Co můžu a co nemůžu dělat? Upřímně řečeno, její otázka mě překvapila. Byla pokřtěna už před několika lety. Ukázalo mi to, že svádí určitý boj. Možná mluví se svou rodinou, která neví, o čem přesně sobota je. A to je dobré, když vám lidé pokládají otázky, když se ptají. Jak je to psáno v Bibli? Co říká Bible? Neptají se na to, co si myslíte. Řekněte jim, co říká Bůh. Neříkejte jim svůj názor. Náš názor mnohdy překrucuje Boží slovo. Přineste jim Boží slovo s láskou. Úterý. Drobty pro psy. Marek 7. kapitola od 24. po 30. verš. Pak Ježíš vstal a odešel odtamtud na území Týru a Sidonu. Vstoupil do jednoho domu a nechtěl, aby o tom někdo věděl. Nemohl se však skrýt. Ale uslyšela o něm žena, jejíž dcerka měla nečistého ducha. Hned přišla a padla k jeho nohám. Ta žena byla řekyně, rodem Syrofeničanka, a prosila ho, aby toho démona z její dcery vyhnal. Říkali, nech nejprve nasytit děti. Není správné vzít chléb dětem a hodit jej psům. Ona však odpověděla a říká mu, ano, pane, i psi pod stolem jedí z drobtů po dětech. Řekli, kvůli tomuto slovu jdi domů, ten démon z tvé dcery vyšel. Odešla do svého domu a zjistila, že dítě leží na lůžku a démon vyšel. Toto je nádherný příběh o víře. Víra je závislá na důvěře v Boha, že udělá to, co řekl, že udělá, a očekávání, že to také skutečně udělá. Vezměte Boha za slovo a předneste mu toto slovo ve víře a dovolávejte se jeho zaslíbení. Tato žena
jejíž dcera byla posedla démonem, přišla za Ježíšem, přestože to byla pohanka. Co jí přivedlo k Ježíši? Zoufalství? Ano. Velká potřeba? Ano. Avšak apoštol Pavel napsal, že žádný člověk nehledá Boha sám od sebe. Nikdo nepřichází k Pánu Bohu, jestliže ho Pán Bůh k sobě sám nepřitáhne. Tato pohanská žena byla přitažena k Ježíši Duchem Svatým. Slyšela o Ježíši, ale ona věděla a cítila ve svém srdci, že musí za ním jít a setkat se s ním hned, protože potřebovala jeho pomoc. To, co tato žena zažila s Ježíšem, musíme ocenit i my dnes. Často mluvíme s lidmi povýšeně a někdy to lidé omlouvají tím, že i Ježíš prý mluvil s touto ženou spatra. Nicméně musíme si uvědomit, že Ježíš tím, co dělá a říká, vždycky učí nějakou lekci. My většinou svým jednáním a řečí žádnou lekci neučíme. Ježíš učil lekci ani ne tak tuto ženu, ale své následovníky, své učedníky. Oni považovali pohany za psy. Farizeům vyprávěl podobenství o tom, že kdyby jim spadla ovečka do studny v sobotu, tak ji hned vytáhnou, ale už se nezajímají o trpící lidi, kteří potřebují pomoc. Ježíš jim tím naznačoval, že nemohou vyloučit druhé lidi z dosahu Boží lásky a zabránit Bohu, aby jim pomohl. Ježíš Kristus jim ukazoval, že Duch Svatý působí na tuto ženu. A teď je učil, co je to skutečná víra. A každý, kdo přijde s vírou k Bohu, toho Bůh v žádném případě neodežene. To, že nazval ženu psem, neznamenalo, že ji považoval za psa, ale chtěl ukázat lidem, svým učedníkům, že je smutné, jak s takovými lidmi jednají a že ona je také Boží dítě. V lekci se píše: odpověď ženy je svědectvím o její víře. Mocný zázrak uzdravení její dcery, který se navíc udál na dálku, nazvala drobtem. Tato odpověď má dva významy. Za prvé, Ježíšova moc byla mimořádně velká. Pokud byl takový zázrak drobtem, jaký by byl asi zázrak velikosti celého chleba? Za druhé, vyhovět ženě a naplnit její prosbu bylo pro Ježíše maličkostí. Každý z nás může mít prospěch z Boží dobroty. Ježíš přišel, abychom měli život a měli ho v hojnosti. Musíme pozbírat ostatky, drobky a rozdat je lidem. Ježíš přišel, aby rozséval Boží lásku a tato žena byla jedním z jejich příjemců. Její víra je krásným příkladem a usvědčila srdce učedníku, která byla plná předsudků a sebestřednosti. Ježíše její víra potěšila a ženinu dceru uzdravil. Ellen Whiteová v knize Touha věků napsala, cituji: Spasitel je spokojený. Prověřil její víru v něho. Svým chováním k ní dal najevo, že žena, kterou Izraelci považovali za vyvrhele, už není cizinkou, ale patří do Boží rodiny. Jako Boží dítě má právo na otcovi dary. Konec citátu. A na konci je otázka. Proč jsou předsudky vůči jiným etnickým skupinám a národnostem v příkrém rozporu s Ježíšovým učením?
Co můžeme udělat proto, abychom se zbavili takového hříšného uvažování? V listu Efeským v 2. kapitole Pavel napsal, že Ježíš zbořil rozdělující hradbu, ve svém těle zrušil nepřátelství. Tato hradba oddělovala člověka od Boha a od druhých lidí. Lidé jsou rozdělováni z důvodu odlišné národnosti, rasy, kultury. Rozdělení je v rozporu s učením Ježíše Krista, protože on přišel kvůli nám všem. Přišel kvůli nám hříšníkům. A na celé zemi není žádný člověk, který by nezhřešil. Ježíš přišel, aby volal hříšníky k pokání. Jan v knize Zjevení viděl na jiskřícím moři nespočetný dav lidí z každého kmene, jazyka, národa i lidu. Ježíš předtím, než vystoupil do nebe, řekl svým učedníkům: jděte ke všem národům a budete mi svědky v Jeruzalémě a v celém Judsku, Samařsku a až po nejzazší konec země. Ježíš chce k sobě přivést všechny své děti, červené a žluté, černé i bílé. Všechny jsou vzácné v jeho očích. Středa, svázaný jazyk. Ježíš nás neustále učí a učí nás svým příkladem. Ježíš sloužil lidstvu, ale zároveň vyučoval své učedníky. Vykonal víc tím, že s nimi byl ve společenství, než tím, že mluvil. Řekl jenom: následujte mě a pozorujte mě. U Marka v 7. kapitole od 31. po 37. verš je psáno, jak Ježíš uslyšel němého a hluchého člověka. Marek, 7. kapitola, od 31. verše. Ježíš odešel z území Týru a šel opět přes Sidon ke Galilejskému moři středem území Dekapole. Přivedli k němu hluchého a špatně mluvícího člověka a prosili ho, aby na něho vložil ruku. Vzal si ho stranou od zástupu, vložil své prsty do jeho uší, plivnul a dotkl se jeho jazyka. Vzhlédl k nebi, vzdychl a řekl mu: Efata, což znamená otevři se. Když Bůh něco řekne, tak se to stane okamžitě. Sice to nemusíme vidět, ale Pán Bůh svým slovem způsobí, že to začne existovat. Víra je důkaz skutečnosti, které nevidíme. V žalmu 33. je psáno. Žalm 33. verš 9. Vždyť on řekl a stalo se. On přikázal a uskutečnilo se. Když Bůh stvořil něco svým slovem, stalo se to hned, nebo to trvalo miliony a miliardy let? Stalo se to okamžitě. Víte, že mnoho křesťanů dnes, dokonce i v církvi adventistů 7. dne, věří v evoluci? Někteří z vás spozorněli a řekli si: cože? Nemám teď na mysli vědeckou evoluci, ale rozvoj odmítání okamžitosti slova víry. Mnozí křesťané, adventisté, odmítají vědeckou evoluci, ale bez přemýšlení přijímají vývoj nedůvěry v to, co Bůh řekl, že může udělat. Bůh řekl, Izajáš, 13. kapitola, verš 12. Způsobím, že bude člověk vzácnější než ryzí zlato, člověk nad zlato z Ofíru. Věříte tomu?
Když Bůh řekne, buď čistý, stane se to hned. Když řekl ženě, která měla posedlou dceru, jdi domů, ten démon z tvé dcery vyšel, tak její dcera v tu chvíli byla už zdravá. Všechno, co Bůh udělal a řekl, se stalo okamžitě. Ale když nám říká dnes, očistím tě, tak si říkáme, to bude trvat řadu let, ne-li celý život. Boží slovo je slovo víry. Musíme ho přijmout vírou a říct, ano, pane, já ti věřím, pomoz mé nedověře. Věřím, že se to stane hned teď. A nebo to stále odsouváme dál a dál a bojujeme s Bohem a bráníme se tomu? Bůh má s námi velkou trpělivost, ale jednoho dne jeho trpělivost skončí. V tomto příběhu Bůh promluvil a tento člověk byl uzdraven. Verš 35. A jeho uši se hned otevřely a bylo uvolněno pouto jeho jazyka a začal mluvit správně. Okamžitost Božího slova je skutečná. Musíme ho přijmout a držet se ho, protože ho vyslovil Bůh. Věci, které jsou vidět, jsou dočasné. Věci, které vidět nejsou, jsou věčné. Když Bůh něco řekne, držte se toho, jako byste to už měli. A dovolte, aby se to uskutečnilo ve vašem životě. V posledním odstavci čteme. Tento krátký příběh ukazuje, co může Bůh udělat pro ty, kteří se na něho s důvěrou obrátí. Možná máš osobní zkušenost s jakousi ostýchavostí či zdrženlivostí při sdílení své víry. Možná jsi měl pocit, že máš svázaný jazyk a nevíš, co přesně říct. Zázrak v tomto příběhu přináší povzbuzení, že Ježíš může otevřít naše uši, abychom byli vnímaví k potřebám druhých a uměli se podělit o připravené slovo, které je povzbudí na jejich cestě k Bohu. Pokud je Kristus ve vašem srdci, dávám slova povzbuzení, která máte promluvit k potřebným. Promlouvejte slova víry, protože víra je spojena s láskou. Promlouvejte k lidem slova víry a nezadržujte je. Nenechávejte si to jen pro sebe. Bůh vám daroval spasení. Vyprávějte to i druhým, aby také přišli k Bohu. Čtvrtek. Pozor na zkažený chléb. Marek 8. kapitola od 11. po 13. verš. Vyšli proti němu farizeové a začali se s ním přít. Žádali od něho znamení z nebe, aby ho zkoušeli. Hluboce povzdechl svým duchem a řekl, proč toto pokolení hledá znamení? Amen, pravím vám, tomuto pokolení nebude dáno žádné znamení. A opustil je, opět vstoupil do lodi a odjel na druhou stranu. A jak to bylo s chlebem? Marek 8. kapitola od 14. po 17. verš. Zapomněli vzít chleby. Neměli s sebou na lodi víc než jeden chléb. A on jim nařizoval, dávejte si pozor, varujte se kvasu farizeů a kvasu Herodova. I dohadovali se mezi sebou, že nemají chleby. Ale Ježíš, protože on neustále vyučuje, spozoroval to a řekl jim, proč se dohadujete, že nemáte chleby? Ještě nerozumíte ani nechápete? Ještě máte své srdce zatvrdlé? To je kvas farizeů. To je Herodův kvas. Zatvrzení vašich srdcí.
Jste také stále zatvrzení? Nebyl jsem s vámi dost dlouho? Stále ještě nemáte víru? Mnohdy jíme plesnivé jídlo, aniž bychom si toho byli vědomi. Někdy onemocníme, jindy díky Bohu náš imunitní systém si s tím poradí. Avšak Ježíš nám zde říká, že to není ani tak o chlebu, který jíme ústy, ale o kvasu v srdci, protože právě to nás ničí. Není možné vstoupit do nebeského království s kvasem zákonníků a farizeů a s kvasem Herodovým. Ježíš farizeům říkal, proč chcete vidět znamení? Nedostanete žádné další znamení. Už jste jich viděli mnoho. Od té doby, co jsem s vámi, byste měli vědět, že jsem přišel od Otce. Pokud jste to ještě nepochopili, tak už nemám nic dalšího, co bych vám měl říct. V lekci je položena otázka. Proč by Ježíš nemohl prokázat svou božskou moc a přesvědčit tyto kritiky a pochybovače? To by je nepřesvědčilo. Protože pokud jejich srdce nebylo osloveno Boží láskou, když Ježíš uzdravoval trpící a vysvobozoval lidi ze spáru satana, tak by stejně neuvěřili. Jestliže to viděli a stále se drželi své bezbožnosti a plánovali zabít Ježíše, žádné znamení by je nezměnilo. To bylo pro ně varování a je to varování i pro nás. To je odmítání Ducha Svatého. Kristus řekl, můžete se rouhat a bude vám odpuštěno, ale jediný hřích, který nebude odpuštěn, je hřích proti Duchu Svatému. Když člověk zarmoutí a odmítá Ducha Svatého, který usvědčuje srdce z hříchu, spravedlnosti a soudu, který mu ukazuje, kým skutečně je, hříšník, který potřebuje milost, pak už pro něj neexistuje žádný lék na nemoc hříchu. Čeká ho už jenom soud. Varujte se kvasu zákonníků, farizeů a kvasu Herodova, přátelé. A jediný způsob, jak se tomu můžeme vyhnout, je, že budeme vírou pevně držet Ježíše, který je původce a dokonovatel naší víry. Židům 12.2. Když procházel zemí, činil dobře a uzdravoval všechny. A přiváděl lidi zpátky k Bohu. Tak tito vedoucí církve, místo aby byli přitažení, dělali všechno proto, aby ho znevažovali, vyvolávali spory a nakonec ho zabili. Byli plní sebespravedlnosti. Kristus řekl, nepřišel jsem povolat spravedlivé, ale hříšníky k pokání. Nepovažujte se za spravedlivé. V prvním listu do Korintu v první kapitole ve verši 30. a 31. je psáno, že Kristus Ježíš se nám stal moudrostí od Boha, spravedlností, posvěcením i vykoupením, aby se stalo tak, jak je napsáno, kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu. Pátek, podněty k zamyšlení. Skončíme tím, že si přečteme citát z knihy Touha věků v části na pátek. Cituji. Tento zakeřný a klamný hřích je rozšířen i mezi dnešními křesťany. Skryté touhy po vlastním vyvýšení, sebeuspokojení a lidském uznání často narušují naši službu Kristu i naše vzájemné vztahy. Sebeláska
a přání jít snadnější cestou, než nám Bůh určil, vede k tomu, že lidé nahrazují Boží zásady svými naukami a tradicemi. Kristus varoval učedníky: mějte se na pozoru před kvasem farizeů. Kristovo náboženství je ryzí a upřímné. Horlivost pro Boží slávu může v člověku probudit jedině působení Ducha Svatého. Jedině Boží moc dokáže překonat sobectví a pokrytectví. Změna v tomto ohledu je známkou jejího působení. Když víra vytlačuje z našeho srdce sobectví a přetvářku a vede nás k tomu, abychom usilovali o Boží slávu a ne o svoji vlastní, můžeme si být jisti, že je pravá. Hlavní zásadou Kristova života bylo: Otče, oslav své jméno. Budeme-li jej následovat, stanou se tato slova i naším životním krédem. Vybízí nás, abychom žili tak, jak žil on. Podle toho víme, že jsme ho poznali, jestliže zachováváme jeho přikázání. Touha věku, strana 261. Konec citátu. Kéž by nám Pán Bůh pomohl poznat, jak lstivé a svévolné je naše srdce a jak moc potřebujeme Krista, aby nám dal čisté srdce naplněné vírou a láskou. Amen. Lekce první, když se věci pokazí. Kazatel Rodney Thompson. Fox z Amazing Prophecy na YouTube kanále Forever Free Ministries. Nepřepínejte prosím na jiný kanál. Nevypínejte ho. Prosím. Zdravím přátelé, jsme v Malajzii, 15 kilometrů severně od Kuala Lumpur, u jeskyně Batu, kde se nachází největší hinduistický chrám na světě a socha boha Murugan. Greetings, friends. As you know, we are living in very strange and unusual times. Tady Mark Fox z Amazing Prophecy na YouTube kanále Forever Free Ministries.